Hola lidi, vítejte u mýho nového videoblogu. Dneska natáčíme focení Vojty Dyka pro nový magazín Lvi. Takže se pojďte na to podívat. Čus. A tady máme Vojtu, jak pracuje. Vlastně co ty máš na chvě? Nebo vadí ti, nevadí ti? Ale jako nemám to nějak jako rozkastovaný. Je pravda, že třeba když dělám časopis, rozhovor po časopiskách, tak se mě nikdo neptá, jestli ona tak se mezi nimi vlastně hodně vyrůstal. Harry, to jaký sako mám na sobě, tohle fakt sako hrozně dlouho obdivuju v různých časopisech. Patří Agák, úžasný. Víte, co je nejhorší na zahraničních magazínech? Tam jsou úplně nádherný kluci, když se podíváte, tak to jsou prostě normální fashion magazíny, ale pro mě to připadá, jako kdyby to byl erotický magazín, protože mi to vždycky vytvářejší než nějaký erotický magazín. O bože. Líbí se ti kluci? No, líbí. Jaký máš typ kluka? Takový, který má styl, ale to asi moc krátký. No, a proč? A myslíš, že jsou stylovější buzny než veteráci? Myslím, že jo. Proč myslíš? Proč vlastně se umějí? Mají takový cit, proto nevím, prostě se to vyznají v tom více. Víte, co je nejhorší? Že prej starý neumějí chlasta. A když se podíváte na ty mladý 18-letý, tak... Taky neumějí chlasta. Takže 18-letý. Chlapče, 18-letý. Co jsi dneska měl k snídani? Já nevím, asi vodku. Já ho neožrala, on chlastal sám. Jak by řekla Helena Růžičková, co se stala? S někým jsem se dvěřka. Tohle je neexkluzivnější záber, sorry, ale tohle zveřejním. Regina nevydržela čura, ale nemohla odjednat tady Dana. Tak se šla prostě vyčurat. A promiňte, tohle uvidíte jenom, ale opravdu jenom na Look Life. A sledujte dál náš Look Life, protože tohle fakt nikde jinde neuvidíte. Regina a kapitán Nemo, nebo já nevím co. You love you. Nikdy bych nevěřil, že porno začne tímhle záběrem. Podívejte se na to. Je to možný? V dnešní době, co mě to překvapuje. Já na to nekoukám, fuck. No, tak to je něco jako šílenýho. Čtenky nějde a pojede se tady do teďka přijde. To je něco šílenýho. Babi! Ale podívejte se... Regino, co jsi nám to přinesla za film, prosím tě, kde to bereš? Prej slunce seno, ty vole. No to je to slunce seno, erotik. Máš na mě dávat pozor, slibil si, že na mě nemůžu být všude, nevím, kam si ty zuby dávám, nevím. Věřím, že v roce 2012 je konec světa, no, potom už jo. Jelikož jsme svině kamarádi, co jsme nakresli Vojtovi? Píču. Ne, sluníčko. Protože on potřebuje, protože už má díru rozjetou. Tak jsem mu nějaký se jakoby na zádiška píču. A co mu tam kreslíš sluníčko, prosím tě, Regino, buď trapná. Kde žiješ? Chlapče, prosím tě. Já to zachráním, počkej, to zachráníš čím jako čičoretkou. Ne, ty kreslíš Regino. Já jsem na sobě asi na... No to já bych to vzal za zajíce. Takže Luky. Tupsi, na mě, Justinku. Tak pokládej. Lukáš. Točíme to na videoblog. Jo, takže quickly. Kdy bude sex? Se mnou, samozřejmě. Asi bym odpověd. Jakou bych měl odpověď, abych to... Upřímnou, pravdivou? No. Nebo dej fan? Ne, já jsem odpovídal, až budou ty jahodový kondomy dneska. Výborně. A teďka budu točit já, a já jsem to říkal. Byly jahodový kondomy, ty mám alergii. Chlapec. Jahodový kondomy. Počkej. Korun, ty vole. Počkej, chlapče, tebe se zeptám. Mám hodně oblečit. Jak nejdelšího ptáka jsi měl v zadku? Si myslíš, že jsem neměřil? Ale tak jako cca. 20. Líbilo se ti to? Co je český průměr, ne?
20 není český průměr. Kolik je Vojtíku 20? Ale tak to, co, kolik je 20? Ne, kolik je český průměr? Já myslím, že méně než 20, nejsem si jistý, kolik, ne, ale méně než 20. Ne, český průměr je 16, 16, 17, 17, 17 maximum. Tak, chlapče. Můj kamarád Tomáš dneska odlítá do Amsterdamu na pár měsíců. Tomáši, co bys chtěl vzkázat pražským muznám na tu dobu, co tady nebudeš? Chtěl bych jim vzkázat, abys to měli hezky, aby nedováděli. A aby dali pozor na v Darkomech na Iletu, je nebezpečná. A ty budeš to, jak se jmenuješ, co budeš dělat v Amsterdamu, budeš tam, tak budeš tam to i vetit, nebo ne? Já budu studovat. Studovat, co? Asi se budu holit častěji. Tam na to budu mít čas. Pa, pa, pa. Ta cena blou. Taky. A už je pryč, a teďka mi na rovinu je trošku víc smutno. Prostě když vám odjede nejlepší kamarád, a tak jediný, co mi tak těší, že to jede na jenom na 4 až 5 měsíců. Já se za měsíc jedu do Amsterdamu podívat za ním. No a jinak jestli to vidíš, Tomáši, tak už teďka mi chybíš. Čus, mňáči. Big fat bass, the big fat bass. Trouble, baby, you can be the bass. You can be the bass. You can be the bass. I can be the trouble, baby, you can be the bass. You can be the bass.